Vítězství 2-0 nad Spartou zajistilo postup do semifinále. Jak bys to zhodnotil? Tak my jsme do toho zápasu šli s tím, že chceme postoupit. A to se nám splnilo, jsme spokojení, udrželi jsme vzadu nulu, takže úplná spokojenost bych řekl. Jak jsem zápas viděl ty z tvého pohledu, jste dali dva rychlé góly, dá se říct, v prvním poločase a bylo to rozhodující momenty? Určitě rozhodující, protože nás to uklidnilo. Dali jsme vlastně jeden gól, který nám zajišťoval už postup, pak jsme přidali druhý a ten druhý poločas sice z naší strany byl defenzivnější, ale my jsme Spartu nepouštěli do žádných velkých šancí a pohledali jsme se to vzadu a myslím si, že zaslouženě jsme postoupili. V pátek se losuje, jaký soupeř by byl pro Jablonec ideální, postoupil i Liberec? Nevím, jestli by tady chtěli lidi jablonecký derby, je to možný, ale nám je to jedno, my se budeme připravovat na každého soupeře a teď už to je jedno, teďka vlastně to semifinále, všichni do toho půjdou naplno a budou se chtít dostat do finále. Ty jsi dneska znova skóroval, takže jsi zase potvrdil svou střeleckou potenci z posledních měsíců, tak určitě taky úspěšný. Jo, 100% se to bylo z penalty, ale každý gol se počítá, já jsem na něho rád.